Krásný den. K dnešnímu vysílání mě inspirovalo několik otázek žen, které právě procházím v kurzu Láska je tvůj zdroj. A my jsme tam u tématu těla. A přišlo několik dotazů, které považuji za natolik významné a důležité, že jsem se rozhodla je dát i do tohoto veřejného vysílání. A ty otázky byly v duchu. Zažívám bolestivou menstruaci. Nebo jiná žena psala: já se na svoje tělo tak zlobím, já trpím na chronické bolesti svalů, trpím na migrény a mě to znemožňuje často tolik aktivit, které bych si přála dělat. A tak vlastně prožívám frustraci, zlost, smutek, že mi moje tělo nedovoluje, co bych si přála. Co bych doporučila v daném případě? Za mě je obrovsky důležité si uvědomit, že to, že mě tělo bolí, že mám chronické svalové napětí, že zažívám migrény, v drtivé většině případů má emocionální původ. A emoce, které nemáme dobře zprocesované, tak vytváří v našem těle napětí. A napětí je to, co vytváří bolest. A tohle vám řekne i většina fyzioterapeutů, kteří pracují s tělesným napětím, kteří pracují s fyzickou bolestí a zpravidla si uvědomují tu obrovskou souvislost naší emocionální pohody a nebo naopak napětí a jak to působí na naše tělo. Co bych doporučila já, jak zmírnit třeba tu bolest nebo jak zacházet s tím, že mě moje vlastní bolest zlobí. Co jsem vypozorovala ohledně bolesti těla v psychosomatickém kontextu já, je, že ta bolest v nás často probouzí určitou emocionální reakci, která je současně lékem na tu bolest. Takže například, pokud ve mně bolest probouzí frustraci a zlost, tak velmi pravděpodobně pro mě tou cestou ven z bolesti bude přijetí a vyjádření vlastní zlosti. A my se můžeme tím tělem nechat vést. To tělo je obrovským způsobem moudré. Ono nám nasměruje naší pozornost přesně tam, kam ji potřebujeme dát. Ono vlastně jako volá. Jo? To není, že to tělo by nás chtělo zabrzdit. To tělo nám potřebuje něco důležitého ukázat. A pokud mě například bolí hlava nebo cítím svalové napětí a bolest v jiné části těla, moje doporučení je se na tuhle část těla s láskou a pozorností zaměřit. Třeba jako pohladit vyloženě tu bolavou hlavu, pohladit bolavou pánev, pohladit místa, která mě nějakým způsobem svírají, dopřát jim láskyplný dotek, láskyplný kontakt a láskyplnou pozornost. A můžeme s těmi místy i komunikovat. Třeba se zeptat svého napjatého bříška, co mi chceš říct, co je to poselství. Jo? A někdy můžeme zaznamenat, jak když slyšíme nějakou odpověď, nebo nás něco napadne, nebo se objeví nějaká souvislost. Někdy se ta souvislost objeví rovnou v danou chvíli a někdy nám to doplyne později, že třeba druhý den si něco uvědomíme. A pak bych doporučila ještě jeden přístup, který může být velmi efektivní, co se týká bolesti. My většinou s bolestí zápasíme, protože nás to bolí, tak my máme tendenci to jakoby stlačit a stejně to úplně nefunguje. Druhý přístup je, že já se do té bolesti jak kdyby vnořím a řeknu si, OK, tak já jdu vyjádřit to, jak mě to bolí. Jdu to vyjádřit skrze pohyb, skrze zvuk. A znamená to, že třeba vnímám to dané místo, které je napjaté, které je v bolesti a pak se začnu pohybovat a plnit tak, abych tu bolest nějakým způsobem třeba zmírnila. Jo? Většinou to tělo má nějaký impuls, že se chce určitým způsobem pohnout a my si dovolíme projít skrz tu paralýzu toho napětí, toho stažení a vlastně rozpohybováváme to místo, které je takové stuhlé. A do toho za mě úžasným způsobem pomáhá zvuk. Takže když mě nějaké místo bolí,
třeba to může být ta migréna, začnu vydávat zvuk, který je propojený s tou bolestí. Jo? Kdybych se zeptala, OK, kdybys tu bolest měla vyjádřit, jaký by to byl zvuk? Jo? Takže začneme dělat určitý zvuk, může to být kvílení, úpění, nadávání, jo? Každý tam může mít něco trošku jiného. A spolu s tím zvukem a s tím pohybem se něco dává do pohybu. Takže řekněme na bolavou hlavu, tak OK, co to dělá ta hlava? Tak já nevím, potřebuji se zamračit, potřebuji s ní zahýbat. Jo? A začnu dělat tu expresi té bolesti. A to může v dalším kroku vést k tomu, že se začnou uvolňovat emoce, které jsou vlastně i příčinou té bolesti. Protože ta bolest v daném případě je zpravidla to, že jsme něco v sobě dřív potlačili. Jo? To, že na nás, já nevím, partner nějak zařval, nebo jsme měli náročný den. Emocionálně jsme byli v napětí a to napětí nám skočilo do těla a najednou nás bolí hlava, my se soustředíme na bolavou hlavu a zapomněli jsme na ty svoje emoce. Ale my to můžeme projít i zpětně a skrz to vyjádření se dostat zpátky k té emoci a najednou třeba zjistíme, že tam je vlna smutku, vlna pláče. To je většinou bod, kdy se to celý mění. Ve chvíli, kdy začneme uvolňovat to, co je pod tím, ono je to opravdu pod tím, tak přichází uvolnění do našeho systému, přichází uvolnění do našeho těla a ta bolest povoluje. Jo, takhle vám může zmizet bolavá hlava, takhle můžou povalit bolavá záda a spousta dalších věcí. Takže tu bolest můžeme chápat jako ukazatel. Bolí mě záda, takže se nemůžu pohnout? Tak dobře, tak já jdu kvílet. Já jdu malinko mikroskopicky pohybovat páteří. Jdu vydávat zvuky, nebo začnu nadávat. Jak mě to bolí. A může to vyvolat další emocionální vlnu. Frustrace, vzteku, pláče. A to je většinou obrovská úleva, kdy vy zažijete emocionální odlehčení a najednou zjistíte, ha, bolest je pryč. Tak to schválně vyzkoušejte, budu moc ráda, když se i do komentářů podělíte o svoje zkušenosti, třeba je to princip, který už jste ve svém životě vypozorovali a využíváte, nebo vás zvu to zkusit, až bude nějaká další příležitost. A předem děkuji i za sdílení, pokud tohle video budete chtít sdílet. Pokud vás zajímá víc inspirace ode mě na téma sebevnímání, sebelásky, lásky a vztahu a intimity, můžete se zapsat k odběru videí na mém YouTube kanálu, kam pravidelně přidávám odpovědi na otázky anebo vytáhnu nějaké téma, které vnímám, že je důležité. A když se přihlásíte k odběru, tak vám pak přichází notifikace ve chvíli, kdy nějaké nové video zveřejním, takže se můžete těšit i z dalšího obsahu, nebo jenom brouzdat mým kanálem, protože je to opravdu velká studnice inspirace. Mějte se krásně a budu se těšit opět na viděnou.